existuje a Jirka Polanský pořád hraje. A hraje za Třinec, hraje za vás. Hraje za Ocelázy, takže i Ocelázy je třeba podpořit. A tak, jak jste fandili, tak byste měli i dražit. Takže 3900 to bylo, tuším, poprvé. Takže 3900 poprvé, 3900 po druhé. Hej, kdo jste tady? Zase Ruda. 4000, takže 4000 kaček. Hele, nenechte se zahambit tady, Třinečáci. Sakra, máte tady super tým, super hráče a jste z extra ligy. Máte obrovský billboardy, když se přijíždí do Třince. Viděli jsme to, chválíme, super. Všechno perfektní, ale necháte se zahambit tímhletím za 4000 krásný dres? Já tady vidím nervózního dalšího dražitele a to je pán tady v bílém tričku, takže určitě.